Nazdár lidi, já jsem Koupit se znamená Koupit knáře, to poněl videa. A dneska se zahráme na serveru Play Minity a zahráme se jmenuje hru s názvem Jump Leech. And I can't wait so we can break apart the hit me if I seem a little unimpressed with this an antisocial pessimist but usually I don't mess with this and I know. Takže my jsme tady na čekací aréně u minihry Jump Leech, zahráme si mapu Warhawk, neznám tu mapu a nevím o co go, ale nevadí, chtěl jsem vám říct, že jsem teďka nedatáčel z toho důvodu, že jsem si ladil Mikrak. Mikrak, který mě posloucháte teď, je jinačí. A samozřejmě teďka, pokud na to nezapomenu, což já zapomínám dost často, protože jsem 3 dny do školy nosil sešit z matiky, ale to je vedlejší a tuhu do kružítka asi taky 3 dny, ale ještě to nemám. Ale nevadí, to je prostě vedlejší. A takže mikrofon, jestli na to nezapomenu, teď uvidíte na obrazovce. A potom ještě mám jinačí sluchátka, a jsou fakt úplně jiný a úplně super. Takže to vám teďka taky skočí se na obrazovce, se to zapomenu. Takže se nenatáčel z toho důvodu, že jsem si ladil to zařízení. Takže tak a doufám, že všechno bude fungovat úplně v pohodě, což by mělo. Už jsem tady něco zkoušel a tak. A ještě se nenatáčel z toho důvodu, že jsem neměl vůbec náladu na točení a ještě se nenatáčel kvůli tomu, že jsem chtěl pro vás udělat livestream. Ale to se ještě dozvíte o livestreamu, chtěl jsem takový předmajalesový livestream. A ten se pokusím uspořádat, super, dal jsem to, a pokud všechno klapne, tak se ho pokusím uspořádat zítra, a takže tak, a ještě jsem neměl vůbec náladu na točení z jednoho důvodu a ten další důvod je, že to má vyskočit, jo, šel si, ten další důvod je, že jsem spadnul, ale to ne, to není ono, takže ten další důvod, konečně už se vyžvejknu, je, že už v sobotu, přesně v den, kdy je Miles, tak budu mít narozeniny, což už jsem myslím si, že ve videu nějakým říkal, bude mi 15, takže tak. A super. A Koupík, mě to zatím celkem jde, ten Jump Leech. Jump Leech jsem úplně mega dlouho nehrál. A pokud slyšíte, tak v pozadí by měla být teoreticky jiná hudba, kterou jsem zjistil od Cyniky, tady tu písničku, takže jí teďka děkuju, že mi ji dala, takže tak a já jsem zase spadl, to no, hold, nevadí. To by bylo hodně jiné aktivity a tak. A ještě jsem byl neaktivní z toho důvodu, že jsem teďka nastavoval svůj vlastní server CraftMe, o kterém snad všichni ví a tohle to. A ještě jsem si hrál s TeamSpeakem, poznával jsem TeamSpeak, nastavoval jsem TeamSpeak a tyhle ty věci. Takže tak, samozřejmě serverový TeamSpeak a pokud na to nezapomenu, což já mám sklerózu, tak spadnu a na to jsem nezapomněl, ale ještě navíc, tak vám dám do popisku TeamSpeak toho mýho serveru, jestli já na to nezapomenu, IPčko serveru a ještě, to je všechno. A ještě asi YouTube mýho serveru a to by bylo asi všechno. Ten YouTube byl taky neaktivní, ale asi 3 měsíce, takže skvělý, jako peckový. A no, snad už mi to bude, snad už se to rozjede. A já jsem taky doufal, že jak budu neaktivní, tak už bych dostal těch 500 odběratelů, ale nějak to neskáče, jak se to normálně zastavilo. Ono to na jednu chvíli se zvýšilo jednoho odběratele a potom to zase kleslo. Takže skvělý, peckový, úžasný a takže tak. Nevím, jestli je lepší dřeviny a jo, to je na stejno, jsem si říkal. A super. A to jsem chtěl video s Altíkem, samozřejmě už brzo snad vyjde. Se tady jenom zeptám Alta potom, někdy. Já si sice volám každý den, ale to jako je vedlejší a vidím ho každý den ve škole, takže jako to je taky vedlejší a ještě na tom Majalesu, tak nebudu sám, bude tam se mnou ještě Altík, takže skvělý. A zase jsem spad. Takže na Majalesu tam bude se mnou, což je skvělý. A Koupík furt opakuje věci dokola, protože ho štve, že furt tady padá jak nějaký chujáles. Jo, na Facebooku mimo, který vám tam taky na popisu, jestli já to nezapomenu. Já mám tam naslat všechny sociální sítě, co se týkají mě, nebo já fakt už nevím. Do popisu. Takže
se zase nemůžu vyzvyknout, teď tím, jak jsem zase dlouho nenatáčel, tak moje komentátorské schopnosti jsou level 0, a takže tak. Jediný schopnosti, co jsem využíval, bylo stěrové a rektové ve škole, ale to je trošku jiné téma. Takže to teď řešit nebudem a jestli jsem dal konečně tenhle. Oh, já si myslel, že spadnu. Ten jump, super. A zároveň jsem koukal, že na mém kanále je až moc videí, takže to by nikdo nestihl sklínout tolik videí, že jeden čas jsem byl aktivní každý den, což podle mě taky není až tak dobrý, protože pak vás ty videa přestanou bavit. Nevím, co je na nich zábavného, nebo trpného, nebo tak, ale nepobírám, že už... Ach jen, že už tady je 480 lidí a brzo snad už 500. Ach jen. Já zase spadnul! A brzo samozřejmě už bude i ta herní ukázka ze hry Far Cry 4 a zároveň Call of Duty. A ty herní ukázky budou asi nějaký delší než předchozí díly, protože to bude ukázka z dvou her, ale pokusím se to dostat do těch 30 minut, ale bude to pracnější, a protože to musí být speciál, takže tak. Samozřejmě obě dvě hry budu mít koupené. Od Altíka jsem ho dostal Call of Duty Modern Warfare 3 a od někoho k narozeninám ještě z mé rodiny dostanu Far Cry 4. Takže tak a teďka už bychom se mohli začít nebo dře, ale nevím, co to tam blikalo a moc se mi to nelíbí. Doufám, že tady nevidíte napravo a nalevo ty FPS. Jako můžete mi říct, jako co to znamená, já nechci být ještě v PvPčko, vraťte mě zpátky, já chci ještě skákat! Pomoc! Hoši, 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 help me, help me, help me. Hele, oni mi pomáhají. Jaj, oni ty týpci mě chtějí zabít. Jsou fakt týpci, já potřebuji jídlo. Ono to neotvírá, nic tam není. Jako jídlo třeba. To by se hodilo, já jsem ho trošku nezískal. Při jumpování. Jaj. Chci být s tebou kamarád. Nechaj ma! Týpku! Hrajte si spolu klidně na honinou, ale nechte mě hlavně. Je mi jedno, co spolu budete dělat. Nech mě, ty dýňáku jeden! Ty jsi horší jak Flintstoneovi normálně, týpku. Ty kráso, já na něj zavolám asi toho Michelina ze třídy. Já si chci být kamarád. S tím týpkem. Jo, on mě furt chce zabít, co to je za tyrana? Já se s ním chci kamarádit a on je na mě osklivý. To je hajzel. On je velmi, velmi špatný člověk a člobrda a tohle to všechno. Je to prostě chujáves týpek. Nech mě! Já ti nic neudělal! Ani tvýmu kamarádovi. Tak kde sakra nech bejt. A určitě podle toho mýho mikráku slyšíte, že můj hlásek je už dost lepší. Jsem víc hlasitější v tom videu a tak. A tohle to všechno. Takže je to úplně skvělý podle mě. Wow, věci free zadara. To mě připomíná, že ve třídě máme týpka, který mu říkáme spread zadara, ale to je vedlejší a jajajaj. No tak ty jsi jinej, tak ty jsi jinej, ty mě dáváš boosty a nic mi neubíráš. Ale hoši, ale mě za chvíli dojde jídlo, takže já bych navrhoval třeba takový příměří, co vy na to? Jo, tak nechceš příměří. Chceš fajty, chceš fajty, chceš fajty, chceš fajty. Chceš fajty. Jaj, tak co děláš? Ty typku, ty jsi takový typan. Mám jenom kvůli tobě jedno HPčko. Jaj. Dáme si potom ještě po tady tom, po tady týře ještě jednu hru. Protože jinak by to bylo velmi krátké a fujalácké a nevím co všechno. Tam byly nějaký ty týpci a tam nejdu. Já totiž chci dostat do prvních tří míst. Aspoň. Vím, že to je takový trošku neférový.
že oni tady bojujou a já tady jenom běhám jak nějaká potrhlá koza nebo kamzík. A to je jako jedno. To nikomu nevadí. What? Tady se mi namyšuje. Doufám, že vlevo nahoře nevidíte moje FPSka. Protože jsem si teďka instaloval jeden program a on mi ukazuje FPSka. Samozřejmě to je FPSka, on trošku jinačí normálně, jsem normálně okolností, když nenatáčím a tohle to všechno a ty týpku, ty tě! Ne, já jsem umřel, to je fakt hajzl. A tehdy to by bylo ohledně tady té mapy všechno a teď jdeme na další, uvidíme se další mapě. Takže my jsme na další mapě a tady to je mapa Medieval a prej tady to je Easy, psalo to tam ten levitující text. Tak uvidíme, jak moc easy to bude mapa, ale zatím to nevypadá o dost lehčíš než to předtím. Ale zatím jako se mi vede. Zatím je to dobrý. Zatím žádný námitky nemám. Zatím tady ta mapa mi přijde úžasná, protože je to stejný zatím základ. A tam jsem ještě nebyl, protože je to s těma plotama, jak jsem vůbec nechápal před chvílí ještě. A je tady jiná mapa, ale má stejný začátek, což jako nepobíral. Ale OK, jako nevadí, koza mi to poradí a super. Nevím, proč zrovna koza, ale to víte, to kolpíka prostě z ničeho nic napadne, úplně jeho random slovník. A jajda, jsem ale spadnul do bumčaráry a kind of beat the goal. Malý krůček pro lidstvo, ale velký pro kolpíka! Jo! A ještě větší! Jo! Super! Tak teď jsme se trošku dál spadli, ale nevadí, jsme se trošku dál prostě pohnuli a dobru tady tu čestku, protože bez téhle čestky bych nedokázal žít. Stejně jako bez té předešlý. Čestek by to chtěl trošku jít, mi přijde, že to je nějak málo čestek. Ale se mi jenom zdá, snad. Snad ještě stihneme pár čestek vybrat. A doufám, že tady není 100 bloků, protože ten týpek už by to brzo dal. Kolikáte já jsem? Aha, já jsem mezi posledníma. Jo, tak v pohodě jako, mě to nevadí. Že jsem mezi posledníma, však jo. Jo, ještě spadnu dolů skoro. Však jo, teď jo. Jesus Asus Kolpikus. Dal jsem to a proč je tady čestka, která je prázdná, sakra. Že mi to je někdo vysvětlit. V té PC je co? Ne, není. Tak jako co to je tohle? No, vidíte to, no to je lepší hnedka. A tam byl nějaký typek. Byl nějaký typan. Ne! To jak se spadnul? Kolpiku, soustřiď se. Teď už cípneš, nevadí, ale teď už to dáš. Super. Ach jo. Tak koukejte, já... A teď mě nic neřešte. Snad to ještě pokračuje.
Yes, dal jsem to. Na pátý checkpoint. Super, takže my jsme to dali, jsme o trošku dál, tady to musíme teďka spadnout, ale zároveň jsme získali čestku, což je skvělý. Tady to musím nějak vyrašnout, jejde, zase jsem to nadal, takže spadnu. Skvělý, doufám, že se to ještě teď natáčí, protože nalevo mi můj program házel nějaký errory. Vypadalo to, že jako to přestalo natáčet, ale jako to by mi snad ten program neudělal. Takže doufám, že to natáčí úžasně a skvěle dál. O, nevím, ten program nezní moc přesvědčivě. No, uvidíme snad, co to natáčí. No, uvidíme. Takže tak, skvělý, zatím je to jde, to skákání. Už na ten rašovský běh. A už nám začíná PvPčko, a teďka bych se do toho víc opřel. To je PvPčko. Tady nějaký týpek, s tím bychom možná mohli dát tým. Tak ne, hochu. Už mě zabil. Si rozumí parchan. Tady je týpek. Tady parchan, to je jeden herobrinský herobriné! Ach jo. Tak já jdu, jako jdu do toho prostě, nebudu to tady hrát si na lamu prostě, bůh ví jakou. Prostě do toho se opřu, budu hledat hráče. Hold klidně umřu dřív, ale jako nebudu se to schovávat jak předtím, jak nějaká chuja. A hold jsem umřel, nevadí. To by tady bylo vše z tohoto videa. Doufám, že se vám toto video z Jumply J líbilo. Pokud to nasadíte, like, share, odběr. Já se vás rozhodně budu těšit u dalšího videa a zatím ahoj!